Ježíš, já se asi začínám kašlat, jestli budu nemocná. Ale vítám vás u dalšího vlogmasu. Natálka tady právě má mlíčko. Děláš čau na ty? Čau. A dívá se na krtečka a Šimonek stále spínká. A dneska stával akorát jednou v noci a to o 2:30, nebo kolem 3:00. A stále spí a to je 7:00. Takže zlatý dítě, spí už 4 hodiny, ale teda šli jsme spát v 11:00. Nebo jako fakt takový ten hlavní spánek, on samozřejmě spí skoro furt, ale že jedl v 11:00, potom asi kolem té 2:30 a teďka stále spínká. Zlaté děti, fakt máme zlaté děti a nevím, komu mám děkovat, protože jsou fakt úplně zlatí, no. Haló. Vstávej. Vstávej. Ty taky jako budeš spát jak chlapi. Vstávej, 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 vstávej. Stavej, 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 stavej. Stavej, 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 stavej. Přivařuju Šimonkovi zrovna kojeneckou vodu. A tady s Natálkou. Co budeme dělat na ty? Míchat budeš. Uděláme si pomazánku. Mám tady, tady toho lososa, patéčko. Samozřejmě jsou to eurony. Myslím, že to je skvělý dárek na Vánoce. Takže určitě, pokud to nevíte, co dát, tak tady ty lososy jsou prostě skvělý. A je to jednoduchý. Prostě tady tohle. Takové patéčko. Ne? A pomazánkový máslo. Zamícháme a máme hotovo. Ty, já to musím umýt, to máš jak čuně. My umýjem potom, no. Papa, dáš zamícháš, no, míchej. To je, prosím vás, pomocnice. Je to dobrý? Jo. Dáme na chleba? Jo, dobře. Já si teda taky nachystala snídaní a jdu tady pro vás zastříhat rychle video. A potom půjdeme uklidit. Ty skládáš? Mimi plače, to nevadí. Mamo, má ta dudinka? Jo, tak jo, no. Bada. Ano, tam máš pandu, no. Ano. Ano, už asi 3 dny vykládám, když se dívám na to prádlo za mnou, že to musím pozbírat, že jo, poskládat. Jo, slibuju, že se na to dneska dostanu. Ale píšete mi, že si mám užívat Šimonka a věřte, že si ho užívám. Jinak já vlastně natáčím většinou plus minus 20 minut denně záběru, takže opravdu to není jako tak náročné časově to natáčení a podle mě to bude prostě pro nás skvělá vzpomínka tady na ty první dny s miminkem, no. Je to úplně dokonalé, co vám budu vykládat. Ne. Ona se se mnou nechce normálně vůbec tulit. Udělej tuli. Ty jedna, babo. Naši pusu? No, to je úžasný. To je fakt úžasný. Neukazuj to tady. Ty babo. Natálka má svačinu. Máš princeznu, že? Tak, já dneska udělala akorát takovou rychlovku, prostě maso, měla jsem zbytek nějakého klobásku, cibule, brambory, kmín, majoránka a sůl, no. A takhle krásně v pekáčku zavřeme a dáme péct.
A Adoš jde právě vysávat, nebo vysává. A co má máma Natálku taky dělat? Skákat balón. Nehaš to po mně. Jožiši. Au. Hej. Hej, Natálie. Ještě skáká balón, dobře. Koukám. Co tam hledáš? Co tam vidíš? Op. Op. A my tady papáme s Natálkou, že? Máš knížku, jo. Šimonek tady spínká. A okej, děcka, já nevrátím. A táta umývá. A táta nám pojede pápa. Spravit si telefon. Táta pápa. Táta pápa. No. Táta taky. Táta bude papat, až dojede, jo? No, teď papáme my. A dojede sestřička se podívat na Šimonka. Tak, já jsem teďka seděla za počítačem a dostříhala video, nebo ukládalo se to a dala jsem to na YouTube. No a konečně jsem si tady donesla to prádlo a půjdu tam vlastně, ještě mám druhý sušák a ještě se pere další, takže dneska bude takový prací den a Šimonek jako spí, vůbec jako nezajímá, že je na světě. Tak zlatý dítě, že nevím, jako čím jsme si to zasloužili, no co si budem povídat. Doufám, že mu to jako vydrží. A proto jako já všechno tak zvládám, díky moc za všechny komentáře, které píšete, všechno si čtu a jste fakt skvělí za tu odezvu a moc děkuju prostě za to, ale je to i asi tím, že si vůbec nepřipadám, že bych před 6 dny měla nějakou operaci, jízva teda trošku cítit jde, ale jako není to nic extra, už normálně funguju, uklízím, prostě vařím všechno, takže jako je to překvapivé a asi je to i tím, že máme tak zlaté děti, takže se to všechno dá úplně v pohodě zvládat, no. A já jdu na to prádlo teda. Jsi zubula sama boty. Ty jsi taká šikula. A ty nechci spinkat. Ne, jsi taková ale unavená. Jak už se stmělo a Natálka nespala, tak je taková, jak to říct, no prostě unavená, bez energie a úplně to předává na mě. Já bych si šla nejradši lehnout. A tady jsem akorát nachystala Natálce pomeranč a kouká prostě na Mickey Mouse, no. Tak právě sestřička odjela, vyřídili jsme vlastně takový ty formality, jako podepsat registrační papír a tady tohle. Podívala se na malého, vlastně ukázala, jak čistit pupík, ale to už vlastně znám, takže bylo to takové prostě šup šup. A v pátek jdeme teda na kontrolu na vážení, tak jsem jako fakt zvědavá, kolik bude teda vážit, protože s Natálkou jsme měli skrz to kojení prostě na hovno problém, že vlastně vůbec nepřibírala. Byli jsme tam co 3 dny, takže fakt prostě to tenkrát bylo hrozný. Já jsem to už říkala, že jsem měla vlastně potom i poporodní deprese skrz to kojení. Takže teď prostě vím, že malý je v pohodě, že je najezený a že bude přibírat, takže jsem ráda, že prostě to tak jako je, jak to je. Díky moc za vaše zprávy ohledně kojení, bohužel prostě jasný, je to úplně to nejlepší. Pš, máma má být potichu. Dobře, já jenom něco řeknu holkám, jo.
Kojení je samozřejmě úplně to nejlepší, co pro dítě může být, jako to bez debat, ale bohužel prostě spokojená matka, spokojené dítě a tady to fakt jde vidět na malém, protože mám porovnání s tou Natálkou, že ta byla fakt těch prvních 4 týdny šílený, když měla hlad a mléko se nerozběhlo, takže jsou ráda, že jsem to prostě vzdala, hold, nedá se svítit. Malý je spokojený a to je hlavní, že je miláčku, ty tak koukáš. Jo, ty tak koukáš. Ty se tak tulíš. Mamka šla na mlíčko, ty se tak tulíš, ty jsi zlato. Jste takový zlatička moje, že? Natálka se mi zdála teplejší, tak jsem ji změřila. A má 37,8, takže s febrilkama jako narůstá nervozita, aby nešla do křečí. A doufám, že to brzo zabere. Jela jsem do Kauflandu, do lékárny pro Paralen, to jste viděli, já dala jsem si samozřejmě kafe, jak jinak. Ale Natálka má teda pořád teplotu a mám doma jenom Nurofen, tak jsem potřebovala něco, čím to můžu vlastně po menších časových intervalech dávat a jsem z toho úplně nervní a jedu rychle dom, aby něco prostě, ale fakt nikomu nepřeju, febrilní křeči by měli úplně zakázat. No, skala jdeš půlce, jsi šikovná holka. Ty tvoje boty, furt, bože. Ale jste hezké, že se umíš obut. A nicméně Natálka se vyspinkala asi hodinu a půl. A teplota klesla, takže kdo ví. Ale dívala jsem se do pusy, že už má všechny 5 venku. Já jsem to hodila, super, no. My teďka s Natálkou uklidili pokojík. Ta Natálka ještě douklízí poslední hračky. Je 10:45. Protože Natálka stávala samozřejmě od 7:45. Měla tu teplotu, tak se vyspala, no a bude teďka teprve spinkat. Uklidíš hračky, no ano. Tak, já už jdu taky konečně spinkat a jdu ještě donese za chvilku Šimonka a je něco před 11:00 málo a to jsem chtěla jít spát brzo. Takže jsem zvědavá, jak se zase vyspím, no. Teď děkuju moc za zhlédnutí, že sledujete naše vlogmasy, že vás to baví, za veškeré vaše komentáře, protože jste fakt jako úžasní. No a uvidíme, jestli zítra budu točit, kdo ví, prostě budu to brát podle nálady. Takže se mějte hezky, ahoj.